Pokud máte doma potraviny, o něž byste se chtěli podělit s lidmi, kteří to skutečně potřebují, můžete se zapojit do Národní potravinové sbírky. Ta se letos uskuteční také v Praze 7. V sobotu 21. listopadu budou sběrná místa v mateřské škole u Uránie a základní škole v Korunovační. Praha 7 se zapojí 21.11. do Národní potravinové sbírky, která se na území městské části Praha 7 bude konat v základní škole Korunovační a v mateřské škole u Uránie. Do potravinové sbírky bude možno darovat nepoužité trvanlivé potraviny s dostatečnou dobou spotřeby. Vhodné jsou zejména konzervy, polévky v prášku, trvanlivé mléko, těstoviny, kompoty, kojenecké výživy či sladkosti pro děti. Jídlo vybrané v této potravinové sbírce bude rozdáno občanům městské části Praha 7, kteří budou vytipováni pečovatelským centrem, sociálním odborem a neziskovými organizacemi, které spolupracují s naším úřadem. Potravinová sbírka v Praze 7 navazuje na další charitativní projekty, jako jsou obědy pro seniory, které bezplatně dodávají dokonce místní restaurace, či obědové konto soukromých dárců pro děti, jejichž rodiče si nemohou dovolit platit stravování ve školách. Do těchto aktivit se v 7. městské části začínají zapojovat i komerční subjekty. Obědové konto podpořil nadační fond Tesco částkou 25 000 korun. Společnost Byla přispěla částkou 62 000 korun na podporu nemajetných seniorů. Sbírky se můžete zúčastnit v sobotu 21. listopadu. Sběrná místa v Praze 7 budou od 9 do 15 hodin v prostorách mateřské školy u Uránie a základní školy v Korunovační třídě.